No myslím, že zatím největší trému tady mám asi já, protože jsou to bravurní výkony, takže děkuji také. Chtěla bych říct, že se vlastně stává to, že naši žáci, kteří chodili do školy před desítkami let, se teďka vracejí se svými dětmi a to je právě příklad další rodiny, kdy, když se podíváte, tak máte v programu Lucinka, Nela, Lenka Málkovi a Hana Procházkovi. Procházková. Hanka s Lenkou jsou slečny, které k nám chodily, byly slečny, když k nám chodili, teď mají svoje vlastní rodiny a stále do naší školy chodí, protože jsou členkami orchestru a nyní jejich děti začaly chodit k nám do školy, takže ten kruh je pořád takový otevřený a nekonečný. Takže já je pozvu k nám na pódium a rozklíčuji rodinné vztahy, takže Lucinka, Nela s maminkou a s tetou.